všechno naprosto jednoduché, protože v delší dobu jsem pozorovala, že něco není v pořádku a pročítala jsem si různé rozhovory a zajímalo mě prostě tak jako dění. A velmi mě začaly zajímat slova Petě Muka, který najednou říkal něco, co jako by sedělo, ale mě se to moc jako nelíbilo, že to sedí, ale najednou říkal věci, které já jsem cítila a on je říkal a já jsem jako moc cítit nechtěla. Každopádně, když si člověk opravdu začetl do jeho rozhovoru a potom si to spojil i s jeho písněmi, tak asi bylo, pro mě už asi bylo víceméně jasné, s čím víceméně potom přicházím. Bohužel Peťovi jsem osobně poděkovat nemohla, což mě strašně mrzí a nechci tady brečet, protože Peťa mohl by si rozhodně nepřál, aby jsme tady truchlili. A proto poprosím na pódium, nevidím, ale Lucinku. Druhou část rodiny, jaká je z Plzně, chtěli přijet, bohužel nejmladší parťák, 1,5roční je nemocný, nebo respektive nemocná. Takže Anetko, já ti přeju, ať jsi brzo zdravá, ať si to můžeme všechno vynahradit. Posílám ti pusu a tady takovýho veselýho smajlíka. Mám vás ráda, Plzeňáci, a nebuďte smutní, však se uvidíme v létě. A myslím si, že moje rodina za to všechno, jaká je a za to všechno, co prostě pro mě musela udělat, si zaslouží váš potlesk. Přes Facebook vlastně jako PDF-ko, takže jsem si to přečetla. Se skleničkou vína, finský, takový podmračený večer. A došla jsem k tomu názoru, že Maggie asi v minulém životě byla Finkou. Protože jak jsem to četla, tak vlastně úplně na mě dýchla hrstka finské melancholie, ale není to jenom melancholie, je tam trošku jako je to světlo na konci tunelu. Takže si myslím, že je to. A teď jak to vidíme, jak to vypadá.
je to silné. No určitě, i za víc to stojí. No, takže gratuluju! Já bych velmi chtěla poděkovat svým přátelským finským kolegům za milá slova. Konečně mě někdo aspoň trochu označil Finem za ten rok finštiny, který jsem studovala. Jako je to krásně slyšet a Lucka to opravdu četla, takže ví, o čem mluví. Já si jejich slov nesmírně vážím. Jsem ráda, že jsme takhle krásně pokřtili, že tady zala i ta finská atmosféra, která k té knížce rozhodně patří a kterou jsem si hrozně přála, protože stejně jednou budu žít ve Finsku. A mě nezbývá jediné, než vám poděkovat za vaši pozornost. Doufám, že jste se moc nenudili, že to bylo fajn a že jste si z dneška třeba i něco odnesli. Nevím teď, Michale, kde se bude moct když tak prodávat. No, předávám slovo. Přátelé, já za Kafe Prah moc děkuju, že jste přišli na křest. Teď zhruba tak za 10 minutek bude začínat koncert Lucky a její kapely. Já budu ucházet stolečky, kdo bude chtít zůstat na koncert, tak křest byl volný a koncert je 70 korunek, takže kdo bude chtít a kdo zůstal, kdo přišel na koncert, tak jste srdečně zváni a lístky budou, takže to obejde. Jinak co se ještě teda, dokud tady všichni sedíte, co se týká koncertu, doporučuji zůstat sedět, nehnout se z místa, protože zažijete něco, co jste ještě nezažili. A Lucka si prostě tohle zaslouží, je skvělá zpěvačka, dělá skvělý texty, dělá skvělou práci a skvělou kapelu. Takže Luci, ona.